Krásný večer, vidíme se u streamu Požních Turkovi s dnešním názvem Kvo, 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 kvoty, třeba. To záleží, kolikrát chceme zakvokat, víš, to, jak máme právo kvokat, kolikrát chceme. A vidíme se u dalšího dílu s vaší oblíbenou feministkou Gabrielou Sedláčkovou a s vaším oblíbeným gendermanem Filipem Turkem. Ahoj, Gabrielo. Ahoj, Filipe. Ten dnešní díl vlastně vznikl tak nějak náhodou, dá se říct, protože my jsme minule, jestli si vzpomínáš, nějakým způsobem narazili na kvóty. Ani nevím, čím to bylo, možná nějakou otázkou nějakého diváka. Mě zaujal ten tvůj pojem kvóty a tak jsem se tomu začal smát, že jsem úplně neprozřetelně vyřknul, že se tomu musíme věnovat. Ano. A je to téma, o kterém vůbec nic nevím. Je to téma, který mi připadá úplně scestný a směšný. A neměl by v moderní společnosti takovýhle středověký téma vůbec nic dělat. Takže já jsem zvědavý, jak to pojmeme. No. No tak jsi na sebe upletl hezký bič. Jo. Ale ona teda dneska je mimo jiné, Filipo, Jakubská bič. Noc, což je vlastně tvoje noc, podle názvu Filipe. Jasně. A musím říct, že věřím na znamení, takže my jsme možná, aniž bychom chtěli minule, protože nevím, jak to by, ale mně teda určitě nedošlo, že dneska bude večer, kterému se říká teda pálení čarodějnice, my tady budeme probírat kvóty. Každopádně nás sleduje 512 lidí, což je asi o... řekla bych tak trojnásobek méně než jindy na začátku. Což pravděpodobně znamená, že sedíte u buřtu, u ohýnku a právě, jak se říká, pálíte čarodějnice. A zatímco my tady budeme ty čarodějnice probírat, tak vy se na nás podíváte pravděpodobně až ze záznamu. A my jsme možná rádi, protože Filip je z toho nervózní, že se na sebe upletl byť, že budeme se bavit. No, především je to opět jako v momentě, kdy mám znovu, my jsme před rokem dělali LGBT. Díl, skvělý, podívejte se na něj. I o feminismu. Stal jsem se gendermanem roku nebo něčeho, dostal jsem ocenění genderman a je to hodně nenáviděný díl, nicméně má poměrně pozitivní ohlasy a velkou sledovanost, takže i přesto, že já jsem ten díl bral jako s humorem hodně, tak na základě toho dílu mi smazali Instagram, protože mě asi 5000 feministek nahlásilo, že mám závadný obsah úplně všude na všem. Já jsem přišel o svůj Instagramový profil a na základě jsem si musel před 8 měsíci teda založit nový Instagram Filip Turek prezident, takže rychle se tam podívejte, protože mi ho po dnešku možná zase smažou, ale třeba ne. Já myslím, že jo. Ne, uvidíme. Uvidíme. Já totiž jsem se tady pro tebe připravila hned na začátek takový dvě memečka, který podle mě tě vystihují. A poprosím režii, aby mi je tam hodila. Mě vystihují. Ano, protože to je, když jako hoří třeba Twitter nebo Instagram feministkama a ty se koukáš takhle, tak to mi přesně připomnělo tebe. Jo, nebo tamhle, víš, jako hoří sociální sítě, feministky křičí a ty sedíš s tím hrničkem nebo diktátorem a říkáš, kde jsi svá. Já mám takovou blbou povahu, že fakt čím víc lidí mě nenávidí, tím jsem silnější a možná už jsem ti to někdy říkal, že to je, já jsem ten typ člověka, který hodíš z paneláku a jak padám, tak si každý to patro říkám, zatím to jde. A jako to, co dělám na Twitteru, prostě jako samozřejmě, že to je do určitý míry recese a do určitý míry se snažím trošičku otevřít oči těm lidem, co to berou tak vážně a tady ty témata, jako tady ty genderové záležitosti jsou pro ně úplně nejdůležitějším tématem na světě. Možná kdyby trošku cestovali a podívali se, jaký je problém, já nevím, s právama žen v Africe třeba, tak by jim došlo, že jejich téma je prostě tady úplně scestný a že ho vlastně degradujou na úkor toho, že se potom z vážností neřeší témata znásilňování žen v Indii, ženská obřízka v Africe a tak dále. Takže z mýho pohledu tyhle lidi degradují, nebo to, co se děje v Iránu teď jako proti ženám, jako bez pozice přímo státu. To je něco hroznýho a tyhle ty lidi to úplně degradují, protože tady v absolutním komfortu v západním světě, kde ženám opravdu nic nechybí, teda určitě nějaký záležitosti chybí oběma spektrum i mužů, i žen, ale rozhodně si nemyslím, že by tady ženy nějak trpěly. Naopak si myslím, že ve zdraví společnosti mezi normálními lidma, tak ty ženy jsou jako vyzdvihovány, že jo, prostě. No a my jsme to dneska možná právě proto, abychom na tu degradaci upozornili, protože jsou tu určitý části společnosti, které křičí, že to je jeden z našich největších problémů, že žijeme ve velice patriarchální a konzervativní společnosti. Já doufám, že to nikdo nekřičí. Teda, ale křičí. Naše feministky české jako radikálnější, neříkám, že ne, to křičí. Teď jsem zrovna poslouchala, než jsem se měla v rámci nějakých příprav podcast s Šárkou Humphrey, což je jedna feministka, která napsala knihu Proč jsme pořád tak naštvané, nebo nějak tak se to jmenovalo. A
charta tam právě pořád upozorňuje na to, že opravdu si můžeme podat ruce s Polskem a Maďarskem, že jsme v Evropě jedna z nejnevyspělejších zemí, co se feministických práv týče. To, jestli to tak je, nebo není, to právě od toho jsme tady dneska, abychom to rozebrali. Já jsem si to pro tebe připravila. Historicky je to určitě teda hloupost, jo? Protože my jsme naopak jako průkopníkem ženských práv. Ano, máš pravdu. Průkopníkem, já nevím, první volební právo na světě bylo u nás v Sovětském svazu a tak dále, že až pak bylo o 10 let později v Británii a tak dále. Tím nechci říct, že bych jako polemizoval o tom, jestli mělo nebo nemělo přijít volební právo žen, ale už za Marie Terezie a už, já nevím, v polovině 19. století u nás prostě vznikaly zákony na to, aby prostě ženy měly nějakou ochranu a aby se mohly veřejně vyjadřovat, už jako za Rakouska-Uherska. Takže tady ta část světa byla vždycky jakoby v popředí. Samozřejmě potom to všechno převálcoval Lenin, což byl vlastně největší feminista. Jo, Lenin a pak až nějaký John Lennon možná je významný feminista, který jako tady to hnutí hodně, hodně posouval. Paradoxně to tam byli muži, což je zajímavý, ale Lenin byl asi největším feministou historie podle mě. No. Každopádně my se asi nebudeme úplně dneska tolik věnovat té historii, ale právě té současnosti, protože to je to vlastně, co dnešní feministky řeší, tu současnost, případně třeba budoucnost, protože mají kolikrát pocit, že to dáš jako zpátky. A já bych právě rád řekl, že z mýho pohledu na našem území je to primárně historické téma. Já si opravdu myslím, že u nás to, ten feminismus byl potřeba do určitý éry a teď poslední roky, já mám pocit, že to je spíš naopak, že jsou spíš jako preferovány a jako ženy samozřejmě, no tak zkusit v pozici chlapa jako na OnlyFans a ukázat tam zadek a mít se o 3/4 milionu měsíčně, to se jako úplně klukově nepovede. I když, a Filipe, já myslím, že bys to zkusil. Já vím, že mě píšou i teda kluci bez trička, fanoušci, což mě trochu děsí, tak možná, že bych taky měl úspěch, ale většinou je to teda ženská doména, že nevím, jestli feministky dneska hodně řeší, že třeba v pracovních pozicích hodně ženy jakoby hrajou na to, jak vypadají a zneužívají svého výstřihu k tomu, aby dosáhli jakoby efektivních pracovních výsledků nebo spíše hodnocení a jinou cestou než pracovním výkonem. Nevím, jestli se tím ty feministky zabývají, možná, že jo, to je správně. Určitě se zabývají tím, že na stejný pracovní pozici ta žena má někdy v některých případech menší hodnocení, nevím, určitě do toho. Nepředběhem, já se k tomu totiž dostanu, protože já právě proto, aby nás nemohli, a hlavně tebe teda, aby to by nemohli zrušit Instagram a aby nás nemohli obvinit z toho, že tady... Oni mi ho zruší stejně, protože když jakoby opravdu jako 5000 feministek najednou ti nahlásí, protože je závadný, tak nemusí být závadný, ale tisíckrát opakovaná lež se stává pravdou a takhle fungují sociální sítě. Může takže se já se fakt trošičku bojím, já se k tomu nebudu raději moc vyjadřovat a budu naopak dneska opět v té pozici, že budu chválit feminismus. Dobře. Budeme teda naslouchat, já jsem si to připravila tak naslouchat feministkám. Ať zrušej tobě profily, ne mě. Dobře, protože já jsem si to připravila tak, že jsem opravdu si našla to, co feministky říkají v současné době. Výborně. A na to prostě tady dneska budeme reagovat. Skvěle. Možná ještě než začneme reagovat na feministky, pojďme se říct vlastně pravidla, jak to bude fungovat dneska s otázkama, s králem chatu a tak podobně. Možná režii poprosím, aby nám tam dala druhý memečko, protože zatímco ty máš talent říkat, this is fine, když sociální sítě hoří, tak já mám speciální talent, když sedím u ohýnku a opíkám špekáčky, že kouř jde vždycky tam, kde sedím já. A já doufám, že vy máte ten speciální talent taky, protože zatímco právě sedíte u ohýnku, doufám, a opíkáte bušty, tak my tady budeme za vás zase dělat aktivismus, tedy v tomto případě spíš protiaktivismus. No ale i přesto, že vás tu pravděpodobně bude méně než obvykle, tak samozřejmě i dneska hrajeme o takzvaného krále chatu. A ten, kdo zaplatí největší obnos za buď všechny otázky, nebo jednu otázku, to už je na vás. A zatím to vypadá, že na největší obnos aspiruje Sumi Cookie, který už tam dal několik placených otázek, zatímco tady spolu mluvíme. Tak vyhraje tričko, který vidíte za námi, vyhraje Voxy hrnek, z kterého teď právě Filip pije čaj, a vyhraje samozřejmě podepsanou kartičku Filipa Turka. A my jsme minule tady slibovali s Filipem, že si promyslíme, jestli si budete moc mezi sebou přehazovat ty peníze, jak jste to dřív dělávali, a jakože jeden věnuje druhému, aby ten dotyčný byl král chatu, a tak rozhodli jsme se, že to není to pravicová cesta k výsledku a k výhře, takže já bych to prostě zatrhnul. A ještě bych možná dala dneska takový jako specifičtější pravidlo, co se otázek týče, protože pokud budeme možná kdykoliv, jako například dnes, řešit hlavně jedno téma, tak já budu upřednostňovat ty otázky, které se toho tématu budou týkat.
Což samozřejmě neznamená, že ty vaše, které se tématu týkat, nebudou, nepřečtu, ale třeba se je nechám až nakonec nebo do nějaké pauzy. Protože když budeme zrovna řešit závažné problémy patriarchátu a feminismu a vy mi tam do toho hodíte otázku na, já jsem si to tady napsala, jo, Jaguar XJ40, nebo na 16 válců a 750 koní. Nebo na to, co hučí, umí Rolls-Royce za do prdele velký nákladák. Nebo by se tam někdo z režie jít podívat. Můžeš to zkontrolovat Rolls-Royce, prosím. Tam hučí nějaká prostě cisterna, která tam a něco dělá. A to se bojíš, věď. Jako proč se to tady děje? Jako proč se to děje vedle mýho auta? No a když mi tam budete házet ty otázky na auta a já si budu tady zrovna stěžovat, že mám menší plat než Filip, tedy takový závažný problém, což samozřejmě mám, a vy mi tam hodíte ty otázky na ty auta, tak jenom potvrdíte, že ho mám mít menší, protože se ptáte jeho a ne mě. Takže to nedělejte. Ne, samozřejmě to dělat můžete, ale já ty otázky přeskočím a položím je až na závěr, přičem se na začátku budu věnovat zrovna těm tematickým. No a pokud to půjde, tak já fakt poprosím někoho z režie, aby se šli kouknout na to, co tam cisterna dělá. Nebo já odběhnu na vteřinku. Nebo Filip, víš, co, tak odběhni. Já se tady dojedu pravidla. Já jsem z toho lehce nervózní. Ano, dneska to je Filip totiž tím Rolls-Roycem, co jsem mu ho zničila, takže po tom, co vozí mě, tak už nedobrý, je, už to je jen... zvuk někde jinde. Co to je? To je nějaká ventilace. Ventilace, tak to je fajn. Ale hučí to teda monstrozně. Pardon. No ale teď už teda pojďme k tématu, ještě než se pustíme samozřejmě do vašich otázek. Začneme možná symbolicky, protože ač by to většina lidí udělala a odkázala právě, když řešíme feminismus vlastně k honu na čarodějnice a k pálení čarodějnic, tak my to neuděláme, protože víme, že oslavy nemají návaznost na pálení čarodějnic. To možná mi přišlo jako zajímavý na začátek říct, protože já od rána čtu, což by spoustu feministek třeba mohlo štvát. Od rána čtu na Facebooku, bojte se holky, radši jako odleďte, nebo dneska budete upáleny. A ono to totiž vypadá, že dnešní pálení čarodějnic, jak jsme vlastně přejali v Čechách ten název, tak že opravdu se dřív historicky v tuto noc pálily čarodějnice. Ale ono to opravdu tak samozřejmě nebylo. To nebyl jako jeden den, kdy se pálily čarodějnice. Ono to bylo tak, že dneska vlastně naopak byl ten den, kdy ty čarodějnice čarovaly. Mm-hmm. Protože dneska právě mají prý ženy jako větší, nebo i muži, čarodějnici prostě, větší magickou moc někoho očarovat, ošálit. No není to genderově moc jako vyvážený, protože když se pálily čarodějnice, tak tam byla většina, hodně z nich bylo samozřejmě mužů, protože třeba za doktora Boblika na Opavsku, tak se upalovali lidi kvůli majetku primárně, že bylo označení za prostě v rámci inkvizice byli označeni za to, že prostě jsou něco a upálili kvůli tomu, aby ten majetek propadl církvi. A rozhodně to nebyly jenom ženy a my říkáme čarodějnice a neříkáme to nějak univerzálně, takže bychom to měli nějak jako změnit taky. Ty už mluvíš o takzvaném senzitivním jazyku, což je další téma, které tam mám samozřejmě připraveno. To je dobře, že se tomu budeme věnovat. Já si myslím, že je plno chyb tady. Máš pravdu, byly to i čarodějnici, ale bylo jich teda jenom prý čtvrtina. Jo. Že pořád ty čarodějnice jako byly víc, ale nacisté vlastně to prezentovali jako útok na ženy převážně, takže oni pak jako překroutili takové to naše vnímání. Každopádně já poprosím režii, aby mi tam hodila takový ten slavný plakát We Can Do It. Já tady hned na začátek totiž mám takovou jako vtipnou věc. Protože tento plakát prezentuje většina feministek jako takový ten, jako my to dokážeme a my chceme taky pracovat. My chceme taky pracovat stejně tak jako muži, což vypadá, že to tak vlastně tehdy jako bylo prezentováno, ale ono to tak nebylo. Ten plakát je z roku 1943 a v roce 1943 ho vyrobila, navrhl Howard Miller pro společnost Westinghouse jako inspirativní obrázek pro zvýšení morálky dělnic. Což znamená, že ve Westinghouse, když už ženský jako šli, protože museli, protože pánové válčili, že jo, tak když už ženský šli pracovat, tak pracovali prostě míň než muži. A ten plakát logicky, teda neznamenal, jako my chceme pracovat, ale ten plakát měl vlastně budeme zvýšit. Budeme pracovat skoro tak moc jako muži. No? Ten plakát říkal, jako muži říkali ženským, měli byste jako pracovat víc a zvýšit tu pracovní morálku. Tak to mi přijde jako zajímavý, že možná by feministky, když ten plakát použijí, mohly trošičku jako prozkoumat tu historii. Jako no je to totiž na Wikipedii, takže to není zase tak složitě jako dohledatelné. Tak to nemusí být pravda, že jo? No ale abys teda věděl, za co dnes bojují feministky, tak já jsem se zeptala Google, abych tě tady jako, protože mě nemusí někdo považovat za feministku, takže abych tě tady neřekala věci, které jsou nesmyslné. A když se zeptáš Google, českého Google, tak tě tam hned jako první vyjede
video, který je velice navštěvovaný, s paní ředitelkou Gender Studies společnosti Skálovou. Pojďme se ho kousíček pustit. Kdybych měla vysvětlovat, o co ženskému hnutí vlastně jde, tak bychom tady tu hodinu strávili u téhle té jedné otázky, což asi není smysl toho pořadu. Zase, ale tak ty základy představit. Určitě se to dá zjednodušit, pokud bych to měla vztáhnout k hlavnímu tématu dnešního večera, kterým jsou rovné příležitosti, tak pro mě osobně a myslím si, že i takovým leitmotivem v českém ženském hnutí je to, že nám jde o rovné šance, že tady jde o sociální spravedlnost, jde tady o rovné příležitosti na startu, nikoli ve výsledku. To je důležité říct, tomu se vlastně spíš dostaneme, pokud bude řeč o těch kvótách. A jak se říká, jak praví klasik, tak feminismus je radikální názor, že i žena je člověk a ten názor já sdílím a ano, jsem feministka. Mm-hmm. Ježíš, to je tak vypovídající. Já jsem nepustila celý to video, ono je dlouhý, ono má asi půl hodiny, ale vypíchla jsem z toho pár jako věcí, které ti ráda přečtu a budu ráda, když mi je okomentuješ. Tady paní Skálová říkala, že bojuje hlavně za rovné šance a sociální spravedlnost. Za co teda myslíš, že by v dnešní době mohla bojovat? Já vůbec nevím, byť rovné šance jsou, ne? Já nevím, můj nejoblíbenější politik je Margaret Thatcher, to byla žena, tak já nevím, z jakého důvodu ona má pocit, že je nějak méně cená, nebo že jsou ženy méně cené. Za mě je to prostě středověký názor, stejně jako to upalování čarodějnic, je to prostě něco, co do moderní společnosti nepatří rozdělovat jako lidi podle toho, jestli jsou muž nebo žena. Mně to připadá zpátečnický, připadá mi to, že to je prostě nějaký kus nějaký leninský ideologie, kterou požili nacisti. U nás za komunismu to bylo podobné, že se prostě ženy inuceně dávaly, jako chtěli studovat medicínu a šli místo toho někam na stavbu. Prostě jako za mě tohle je jako zase to nějaký likvidování nějakého svobodného světa a nucení nějakých představ, které jsou úplně zcestný. Samozřejmě máme tady absolutní rovnoprávnost, nemáme žádný právní rozdělení toho, jaký práva nebo jaký... Naopak ženy jsou většinou před zákonem jakoby rovnější než muži. Víc se na ně dbá v mnoha sporech, v mnoha ohledech a je to asi do určitý míry správně. Ale prostě... No a kde se na ně třeba víc dbá, abych ti teda jako byla tou opozicí? Já nevím, já jako říkám, není to moje téma, ale prostě samozřejmě, když se jako rozvádí muž a žena, tak u nás většinou ty děti skoro automaticky připadají ženě, že jo, prostě v momentě, kdy máš nějaký problém mezi mužem a ženou právní, tak většinou ty soudy a všechno to nahrává těm ženám. Takže kolikrát není potřeba ani, aby soud proběhl a byl nějaký rozsudek nebo výsledek a rovnou celá společnost odsoudí muže, když je to jako spor žena versus muž. Takže já si myslím, že ženám se spíš naopak jako gentlemansky tak jako nadržuje. Někdy je to možná přehnaný. Určitě existují případy, kde to tak není. Já nevím, myslím si, že když jsou opravdu, jako když má někdo stejnou pracovní pozici, je muž a žena, a ta žena bere menší plat, tak to věřím, že se prostě děje, protože když jsi jako zaměstnavatel, tak nechceš, aby ta holka byla týden v měsíci indisponovaná špatnou náladou, což se prostě už jen děje, že jo? Asi každý to zná. A taky se to děje v momentech, kdy ta holka ti potom otěhotní a pár let jako platíš a nemáš produkci v té firmě, kde ona pracuje, takže možná z toho důvodu. Jinak já si myslím, že to není správný, pokud mají úplně stejnou práci muž a žena, tak by samozřejmě mělo to hodnocení být stejný. Ale jenom jako vysvětlu těm fanatikům, co proti tomu tak brojí, proč to tak je. Samozřejmě ženy v průměru podávají menší pracovní výkon, pracují v jiných oborech, ne v tak náročných oborech a bohatství na planetě tvoří průmysl. Jo, nikoli ty ostatní obory. Takže my žijeme v nejbohatší části světa právě, protože jsme průmyslová velmoc. A v průmyslu od toho nejnižšího dělníka až po toho nejvyššího inženýra je absolutní převaha mužů, protože mají prostě technické myšlení a protože prostě muži jsou ti, co ten průmysl vytváří fyzicky, technicky, myšlenkově. Mm-hmm. Takže ženy v průměru vydělávají méně peněz, logicky, žijí delší život, protože samozřejmě mají méně náročnou práci. A logicky teda mají i nižší důchody, ale tím, že žijí déle, tak je pobírají déle, takže z toho fondu vlastně jako nakonec vyčerpají víc peněz. Jako. Takže ta vyváženost, každý má ve společnosti nějaké své místo, to místo je úplně svobodný, dneska, když žena chce, může být konstruktér, může být pilot letadla, může být horník, nikdo v tom ráji nebude, může být automechanik. Teď mám známý, co v autolakovně najali lakírnici holku. Uh-huh. Samozřejmě pak vznikl nějaký problém s docházkou, že? Ale prostě asi je to tak, že prostě je svoboda a pokud ten člověk se k něčemu jako chce
nějak jako zapojit do nějakého pracovního procesu, tak nikdo neřeší, jestli je to muž nebo žena. Většinou těch žen tomu můžou asi bránit nějaký třeba fyzický předpoklady, v některých ohledech třeba i nějaký intelektuální předpoklady, ale nebývá to pravidlem. Spíš je to tak jako většinově, že jo? Jinak samozřejmě existují výjimky potvrzující pravidlo, že jedním z nejlepších politiků historie byla žena. Jo? Prostě u nás taky Marie Terezie byla pokrokový politik, na rozdíl od těch jiných panovníků v té době, nebo jeden z těch nejpokrokovějších. Takže já si myslím, že to určitě není nějaký téma. Téma to je v Saúdské Arábii, v Iránu, v Polsku možná, nebo někde, ale zrovna u nás si fakt myslím, že ten feminismus je taková okrajová záležitost, na kterých chce někdo parazitovat kvůli nějakým neziskovkám, ale že by tady byly utlačované ženy, já to osobně nevnímám, protože nejsem žena, možná, že to tak je. A v případě, že to tak je, tak asi na to máme zákony a paragrafy, které podle mě fungují. Ale určitě, ať existují ty feministky, jenom já mám prostě názor, že v naší zemi je to trošičku přežitek a že třeba nějaký propagování kvót je vyloženě jako bolševický, prostě socialistický model, je to prostě špatně. Jo, má to řešit trh. To, kde kdo pracuje, má řešit trh a ne pohlaví. Je to středověký názor. Nepatří do moderní společnosti. Každopádně, když se vrátím k pár věcem, co jsi řekl, tak pokud bych teda se na to podívala z toho pohledu ze feministky, tak už vlastně to, že se jako v rámci svého proslovu řekl, no žena je dost často indisponovaná špatnou náladou, týden, nikdo to nechce řešit. Předtím se s ní nedá mluvit. A nebo možná otěhotní. No ale není právě to, že to teda takhle jako říkáš, není právě to, proti čemu feministky bojují? Hele, protože někdo pak prostě může s předsudkem jako prostě nepřijmout ženu. Když jsi majitel firmy, tak prostě víš, že s touhle realitou se už nebudeš potýkat a s mužem ne. No, tak jako, samozřejmě pokud má někdo nějaký provoz, kde jsou ideální ženy, tak ať má prostě zaměstnankyni ženy. Jasně, že chceš radši asi zdravotní sestru než zdravotního bratra, ale znám i zdravotní bratry, kteří jsou super. A naopak ve vysokém managementu znám ženy, které jsou prostě mnohem preciznější a lepší než muži. A třeba zrovna na východě, a tím myslím i třeba nenáviděný Rusko a tak dále, tak to funguje vyloženě tak, že ženy jsou mnohem hodnotnější v práci, protože prostě nejsou alkoholičky, jsou zodpovědnější a tak dále. Takže jsou země, kdy ty ženy naopak jsou jako preferované. Já nevím, no. A zase na druhou stranu v Rusku domácí násilí není trestný čin, takže zase to má jako to je dvousečný, tím vůbec nechci dávat za příklad Rusko. Jenom říkám, že asi by to u nás měl řídit svobodný trh a ne nějaký kvóty. Jo, jestli já si někoho zaměstnám, jestli mám bar a chci tam prostě barmany, anebo tam chci servírky, tak je to prostě moje věc, a ne, že mi nějaká kvóta bude prostě říkat, koho já si mám zaměstnat ve svém podniku. To je prostě přežitek. Tohle prostě patří do 50. let 20. století. Tady paní Skálová, myslím, že se jmenuje paní Skálová, řekla, což se tam možná slyšel, feminismus je radikální názor, že i žena je člověk. No tak tohle oni říkají velmi dlouho, ale vzhledem k tomu, že mají úplně rovný práva a naopak rovnější, tak ať to říká, ale jako je to nevypovídající. Nevypovídající, že žena je člověk? Je to nic nevypovídající, protože to je samozřejmost. Jestli jí připadá, že muž není člověk tím pádem, nebo jako nevidí rovnoprávnost mezi mužem a ženou, která už tady jako je nastolovaná od, já nevím, to, jako žijeme v křesťanské civilizaci a myslím si, že u nás zrovna tohle kňučení zbytečný je takový. Paní Skálová taky říká, feminismus je moje právo dělat v životě rozhodnutí bez ohledu na to, co ode mě okolí očekává na základě pohlaví. Čímž teda předpokládám, že naráží na nějaký jako stereotypní role žena na mateřské a muž živící rodinu. No. Myslíš si, že je v pohodě takový stereotypní role mít? Je to v pohodě a pokud je někdo mít nechce, tak je nemá. Já mám jeden z nejlepších kamarádů, který je na mateřský. Protože prostě takový nějaký zženštilej, má ambiciozní buchtu, která prostě někde šéfuje nějaký rádio. Počkej, že na mateřský neznamená přece, že je zženštilej. No ne, to neznamená, ale celkově je takový, jako nechci říct zženštilej, je takový prostě jiný. Není jako já prostě. Jako jemu vyhovuje být muž v domácnosti. Mně by to nevyhovovalo asi. Ty bys nechtěl být třeba mateřský. No. Já bych nechtěl, ale já nevím, já nemám děti, třeba se to změní. Jo. Já to vůbec nikomu neberu, ale já si hlavně myslím, že to v dnešní době nikdo nikomu nebere. Že to je úplně normální. Že pokud prostě ta holka vydělává jako 3 kila měsíčně a ten kluk vydělává 50, tak se domluví, že on bude na mateřský, já nevím. To je úplně normální. Jako dneska to nikdo nikomu nezakazuje. Když mi to někdo řekne, tak já nezvedám obočí, neříkám mu, že je blbej, neříkám mu, že to je špatně. Každý si dělá, co chce. V roce 2023 mluvit v České republice o feminismu, to je jako, to není téma. To je téma jenom, že to je bizár, proto se tady o tom bavíme. Je to bizár, lidi to zajímá, lidi se rádi baví o blbostech.
Jinak z mýho pohledu to není téma. Je to téma v Indii, kde sport je znásilňovat ženský, který jedou sami autobusem. Tam je to téma. Je to téma v Saudské Arábii, kde ženský ještě před pár lety nesměl mít řidičák a nesmí chodit odhalený. A je to téma prostě v arabském, v hodně částech asijského světa, možná i jinde. Není to téma podle mě v České republice. Mm-hmm. A jestli je to téma, tak velmi okrajový. A i to určitě řeší. Mm-hmm. Jo, jestli jsou nějaké vyloučené oblasti v České republice, kde jsou týrané ženy nebo ženy, které potřebují pomoc kvůli nějakým domácímu násilí, to ať řeší feministické organizace. Ale ať neřeší, že si někdo do firmy má, pane bože, vzít polovinu žen, jo? Tak já fakt bych si jaký přál, aby polovina horníků byly ženy. Každopádně tady paní Skálová ještě říká, což jako tě vlastně rozporuje tomu, co říkáš teď ty. Nebuď jako naštvaný na mě, já tě argumentuju jim, ale před zákonem rovnost máme, každopádně ta realita taková není. Myslíš si, že to je pravda, že ženy jako... Já nemám moc všeobecně, já fakt bych musel slyšet nějaký příklad. Já, jako není to moje téma, já tomu nerozumím, myslím si, že rovný ty zákony před zákonem jsou si rovni, to znamená, že jsou. Pokud necítí, že to tak je, tak ať to prostě, ať dá trestní oznámení. Hmm. Já dokonce v tomto případě musím až skoro oponovat i paní Skálové a vlastně teď i jakoby tobě, nebo ne oponovat tobě, protože já v rámci příprav jsem se studovala, jak to je teda ve věznicích, kdo je na kolik let trestán za stejný případ, a tak pro mě ono je to dokonce přesně naopak. No, že vlastně, jasně, tak polehčující vlastně okolnost je být feministky žena. By jako, dá se říct, že polehčující okolnost je být žena, že vlastně pokud by feministky opravdu chtěly bojovat za rovná práva, tak by vlastně měly paradoxně bojovat hlavně za práva mužů, protože podle těch statistik, kterým mi to našlo, tak rozhodně muži rovný práva nemají. Ale pak také říká paní Skálová, že důležitý je taky hlavně ten senzitivní jazyk. Mm-hmm. Pokud si nedokážeš představit, co to vlastně je senzitivní jazyk jako vůči ženám, pojďme se tam pustit možná krátký video s Lindou Bartošovou ze Spotlightu. Ondřej Dufek, lingvista z Ústavu pro jazyk český Akademie věd ČR. Jak emancipovat jazyk? Jak čeština dokáže reagovat na jazykové výzvy 21. století? Do jaké míry odráží stav jazyka, stav lidských práv v Česku? Jak citlivě psát a mluvit o nebinárních nebo translidech? A co pro jazyk, který nevylučuje, můžeme udělat my všichni? Zeptáme se, vítejte ve Spotlightu. Děkuji za pozvání, dobrý den. Pojďme si na úvod rozhovoru říct, jaká používáme zájmena. Já jsem ona její, nebo používám ona její. Jaká používáte vy? Já jsem on, můj, jeho a tak podobně. Proč je důležité si tohle definovat z hlediska sociolingvistiky? A kdy se to stane? To řekli správně, ne? Filipe, já jsem zapomněla. V rámci, to je přece teď moderní, a v rámci, nebo moderní, jak Linda Bartošová říká, to bude normou definovat na začátku každého rozhovoru svoje zájmena. Takže Filipe, jaká používáš zájmena? Jako, že se někde potkáme a já budu tohle říkat jako... Ano, oni to už dělají na Spotlightu. Z toho, jak se máš, ahoj, tak řeknu... Tak nejdříve definuješ svoje zájmena. Ne. No jo. Ale tak to je nějaký bizár, protože tím to nikdy neprojde to je v normální aktuálně. Společnosti. Aktuálně CZ a pořad Spotlight se známými novinářkami, to není bizár. Ne, je to tak úplně to je nějaká ruská propaganda, médium. Měli by to určitě zakázat, protože já nejsem z té tvý organizace pro svobodu slova, takže já bych tohle zakázal. Normálně co bych bys zakázal? To, celý ten pořad a celý ten program. Prostě. Já jsem si, že to je dezinformace, že to je šíření prostě zla. Je to implementace prostě jako rozkolu do naší společnosti. Určitě to platí Rusové, tuhle propagandu, 100%. Lindu Bartošovou platí Rusové, to by mělo... Dávejte si na ně pozor. Ano, ano. Takže nechceš mi jako já definovat tvoje zájmena. Já odmítám se o tomhle bavit. Dobře, ale já ti chci definovat svoje zájmena. Tak mi je definuji. Ona je její. Jsi ona a když máš tady telefon, tak je to její, tvůj telefon. Ano. Její, no dobře. No. Ano. A jak bych to měl mít já jako? No já nevím, to mi musíš říct právě ty. To snad... já ti tady ukazuju... A počkej, a musíme pokaždý, když se potkáme, tak to budeme znovu. Ne, to už si asi co, můžeš se tam jako... mění? No tak v tom případě... No, měli bychom pokaždý, tak... Dobře, tak v tom případě budeme od příští hodinu budeme začínat pořád řekneš, definováním zájmen. Kdyby se ti něco změnilo pocitní, abych to věděl. Každopádně ty se mně se jako líbí, jak se na mě jako tváříš naštvaně, že vůbec tady vtahuji úplně jako blbosti. Já se netvářím naštvaně, já nevěřím tomu, že tohle to není prostě nahraný bizár z český sody, jako pro boha, ne? No, a to je právě docela zajímavý, protože tady to video je fakt je to krásná holka, jako je, určitě ona za to nemůže, že jo? To teda prostě... nevymyslí je mis, ale byla na soutěži mis. Mohla by být mis, ale je to... Tam byla ale v 19. ve 20. řekla, že nechce, aby se mluvilo o jejím těle, takže už asi nechodí na mis.
Každopádně jsem chtěla říct, že chudák Linda Bartošová natočila tady to jako video a myslela to naprosto vážně a prostě se chtěla vážně bavit o jazyce. Ne, to je trolling. A, to je počkej, prostě, to je prostě že jako prudíš tu společnost, aby prostě jako byla apokalypsa. To je humor, to je metahumor. To dělá Čína. To je metahumor, čínský, ruský metahumor tohleto. No ale druhý den se proti ní na Twitteru jako hrozně sesypali všichni. To je to, proč to udělá, to je schválně. Já to dělám taky na Twitteru, podívej se na to. Pojďme tam dát prosím ten tweet, co tam máme. Tady jako Tomáš Gud Jarkovský jí brání, říká, že Linda Bartošová se pozvala do pořadu lingvistů. Odborně se chudáce bavili nad češtinou a provokativní Twitter úderka spustila mašinérii hejtu. Že přitom je to v pohodě rozhovor a ukazuje to. A teď pozor, to jako to ukazuje na tebe. Ono to totiž ukazuje, že strach ze změn tady je a lidi spiráluje do nenávisti. Ty máš strach ze změn, Filipe, když nechceš definovat zájmena. Já nemám strach ze změn a nemám ani problém, když holka nemá v příjmení ová, protože chce vypadat zajímavě, nebo si vzala cizince, nebo si nevzala cizince a chce vypadat zajímavě. A nemám vůbec s tím problém, že se jako trochu plynule mění český jazyk. Asi bych teda si úplně nesednul teď ke stolu, jako někdo z Akademie věd a neřekl bych, že by všichni lidi měli teda říkat svoje zájmena při každém začátku konverzace. No. To bych asi teda jako považoval za bizár a nevěřím, že to je realita. Možná, že jsi to špatně pochopila to video, možná, že opravdu se jenom bavili o tom, jak by to jako mělo být, já nevím, v nějaký situace v paralelním vesmíru. Ne, bavili se o tom, že by ono tam doslova řekli, že to má být nová norma rozhovoru. To má být nová norma, no tak jako víš, kolik nesmyslných norem už v historii bylo navrženo, to jako to určitě to jako neprojde. Já věřím, že to neprojde. Dobře. Pokud to projde, tak nevím. Tak to jako, stejně nikdo nebude dodržovat. To snad nikdo v zákoně jako nenavrhne, teda doufám. Každopádně Linda Bartošová musela video, který tam... Na dálnici 130 neznám nikoho, kdo by to dodržoval. Jo. Prostě... Dobře. Takže vlastně... Existují primitivní... Ale máme teda nechat jako... Předpotopní zákony, který si nikdo nedodržuje. Jo. Prostě a máme... Debil, no. Hele, ono totiž, to je taková jako zajímavá myšlenka, protože... Toto jako probíhá, jo? To, že to ano. Neprobíhá, to video, o tom se nemusíme bavit, nebo že to je nějaký bizar placený Ruskem, Čínou, nevím, prostě je to jako reál a je to mainstream. Jo, to super mainstream. Jo, a pak to teda vyvolává diskuzi. Na Twitteru teda to vyvolalo debatu. Je to mediální mainstream. Nenávisti. Já myslím, že kdybys o tom mluvila někde jako mezi jako 90% lidí, kteří večer sedí v baru nebo v hospodě, tak se ti vysmějou, že to je úplná blbost. No tak kdybych přijela ke mně do mé rodné Výsky a jako babičce říkala, babičko, jaká jsou tvoje zájmena? Dostala bys na holou. Já to ale vyzkouším, až to příště pojedu. No, každopádně mě jako přišla zajímavá tvoje myšlenka, že je to takový jako bizár, že se o tom vůbec jako nemusíme bavit a tak podobně. Na stranu druhou, teď to je jako každý, já nevím, desátý článek v médiích se věnuje tady tomu tématu. Tak máme to teda čteš, ignorovat, to... nebo na to máme reagovat, nebo co s tím máme podle tebe? Já přirozeně tyhle ty věci jako nekomentuju, nereaguju na ně, jsou mi úplně ukradený. Ale vzhledem, že jsme tady v pořadu, kde teda na to máme, že nějaký můj názor, tak já na to samozřejmě odpovídám. Ale pro mě tohle je tak scestný, že mně přijde opravdu jako zbytečný se vůbec o tom tématu bavit. Jo. Já bych i ten feminismus celý bych bral absolutně vážně, kdyby tady udělali konferenci o tom, jak zlepšit práva žen prostě v severní Africe, ve střední, ve východní, v Somálsku, nevím. To nedělají, světě, ale dělají to hodně konferenci, jak to udělat tady. S kterou my děláme jako biznis, jako západ, děláme obrovský biznis se Saudskou Arábií a ty ženy jsou tam opravdu jako jako fakt jsou jako pracovní nástroj v hrozně špatné pozici. Ženská obřízka je jedna z nejhorších věcí, prostě, která se děje. Jako, jasně, my nemáme diktovat nikomu jejich nějaký zvyky, ale určitě jako řešit na mezinárodní úrovni, stejně jako ekologie by se měla řešit na mezinárodní úrovni, tam, kde ten problém té ekologie je skutečný a ne tam, kde je vymyšlený, kvůli tomu, aby se živily nějaký neziskovky. Jo, prostě zase to smrdí tím, že na tom někdo vydělává divně peníze. A že někdo studuje obory, které jsou jako opravdu okrajový, jako nějaký gender studies, to jsou prostě okrajové věci. Nevím, k čemu, komu je to jakoby prospěšný. Určitě nějaký promile lidí má nějaký problém, určitě na to mají být nějaký sociologové nebo nějaký experti, který to mají řešit. Určitě ty studia existovat mají, ale nemělo by to být úplný standard, že to je nejrozšířenější téma. A já myslím, že není, já to tak nevnímám. Každopádně zase se vrátím k tomu, co jsi říkal. Ty jsi říkal, jako problém je vymyšlený, ideálně na něj vůbec nereagovat.
A teď na stranu druhou. Já teď fakt jako hlasitě přemýšlím. Ne, tak generálně říkám, ten problém v zemích je, u nás určitě taky byl. Do určitý drobný míry ten problém u nás určitě je stále. Uh-huh. Nevím kde, ale určitě. Uh-huh. Nějaký ženský mají nějaký problém, protože prostě jsou třeba slabší, nevím. Tak nějaký chlapy mají taky nějaký problém. Asi jo, no. No, no, já ti tím chci ale říct. Ale tak jsme gentlemani, že jo, tak ta žena má být, máme se pečovat o to, aby ženy byly spokojené. Že smrdí z toho to, že ten problém, že se na něm jako nějak ryžou peníze. Někdo se na tom přiživuje, stejně jako na ekologii, a tím trpí reálná ekologie, stejně jako tímhle tím reálně trpí téma feminismu, protože prostě si ho znárodnili, zkonfiskovali si ho lidi, kteří řeší kvóty a neřeší reální problémy, které opravdu jsou ve světě, kde prostě ženy nemají žádná práva nebo mají velmi omezená práva. A systematicky se k ním tam stovky tisíce let chovají hrozně. Jo. Tak to by se mělo řešit, samozřejmě by se to nemělo řešit exportem demokracie, jako to předvedla naše moderní historie, kdy prostě byly zničený státy, které prostě údajně něco provedly a ve skutečnosti je to bylo tím, že měli ropu. Ale na nějaký diplomatický úrovni by se tohle to mělo řešit, měly by to být témata, o kterých by se mělo mluvit, měly by se dělat na to téma nějaký konference, určitě by měly existovat neziskovky, které nemají zisk. A ty neziskovky jsou ale dost často dotovány třeba Evropskou unii. Jo, jo, no, tak by měly vybírat jako příspěvky od lidí, které to téma zajímá, ty by tam měly posílat příspěvky. No, ale to by nic neměly, že? No, ne, to není pravda. Jako to téma určitě zajímá jako nějakou skupinu lidí a ty by na něho mohly posílat peníze. Pokud tě to nezajímá, tak zjevně teda asi ten problém není tak takový, jaký oni dělají, že ano.